zahájí vůz číslem 11. Také tuhle posádku netřeba příliš tady vysvětší představovat. Jan Jelínek a Petr Smrku. Pokojně vymístění do 10. místa. No a my tady přivítáme další. Yeah.
tak je to posádka, která bojovala s první. Jany Jelínek, Petr Marku, Škoda Fabia S2000. Přestává nám stačit kapacita před startovní rampou, takže náš pokyn je takový, že nezastavujeme, máme zpoždění. V každém případě gratulace od Martina Rady tam musela přijít. Jan Jelínek s Petrem Machu se pěkně svezli, alespoň v rámci sobotní etapy, v rámci té páteční, odstoupili předčasně kvůli následku efektu pneumatiky.